Dobrodošli! Vítejte v Dubrovníku. Chcete se podívat na náš apartmán? Jasně. Tak pojďte za mnou. Tento apartmán se nachází v blízkosti centra a jedna noc mě vyšla přibližně na 60 eur. Tak co, půjdeme se podívat do města? Jdeme na to! Zde je brána, kterou se vstupuje do centra. V březnu jsme tu měli pomeranče. Zmrzlina. Mimochodem Káťa miluje kočky. Moc. Dubrovník je nádherné historické město a proto není divu, že se tu natáčely scény ze seriálu Hra o trůny. Jdeme dál? Jasně, a co třeba projít se po slavných hradbách, které nabízí úchvatné výhledy na staré město a Tyrkisové moře. Tak už pojďme, nemůžu se už dočkat. Jdeme. To je výhled. A samozřejmě nesmí chybět skvělé jídlo. Zde vidíte Podmořské muzeum. No a tady už se nacházíme na hradě Lovrijenac. Jo, tady se všude natáčelo. Mami, počkej. Půjdu si zatancovat breakdance na čisté zemi. A tady jsou mé kočičky. Ještě jsme si zašli do Muzea kultury a teď se loučíme. A dejte like a odběr.